dobrý večer vám všem. Vítám vás na 10. zasedání zastupitelstva obce Velký Jasek, které bylo svoláno v pondělí minulý týden 18. ledna 2016, včetně návrhu programu, který za chvíli uvidíte na slajdu za mnou. Předem asi by se hodilo a bylo by vhodné, aby nám úvodu pořizovatel videozáznamu řekl pár slov. Dobrý večer, vážení zastupitelé, vážení přítomní. Za zasedání zastupitelstva obce Velký Jasek je pořizován audiovizuální záznam, který bude v neskrácené podobě za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu. Děkuji. Děkuji. Tak. Informace o konání, jak jsem řekl, byla vyvěšena na úřední desce 18. ledna 2016 s návrhem programu, kdy prvním bodem je kontrola zápisu ze zasedání zastupitelstva obce dne 15. prosince 2015. Druhým bodem je poskytnutí dotace spolku TS Sokol Velký Jasek na rekonstrukci Sokolovny. Třetím bodem je koupě pozemku fotbalového hřiště a pole od společnosti Velkojasecká sportovní AS. Čtvrtým bodem je různé, pátým bodem je závěr. Konstatuji, že je podle prezenční listiny přítomno 13 členů zastupitelstva z 15, paní doktorka Fagošová a pan Roman Konivka se mi omlouvali. Zastupitelstvo je tím pádem usnášení schopné a můžeme schvalovat, projednávat záležitosti, které jsou tady na programu. Co se týče ověřovatelů, díky podnětu paní inženýrky Eberové, děkuju moc za to, nedělal jsem si statistiku, tak bych jako ověřovateli navrhnul pana inženýra Čecha a pana Fagoše, pokud s tím souhlasí. Dobrá, děkuju. Zapisovatelem dnešního zasedání bude paní inženýrka Zuzana Bláhová. Tak. Program, nebo respektive jeho návrh, tady vidíte za mnou. Ptám se, kdo má případně návrh na jeho doplnění nebo úpravu. Pokud tomu tak není, tak program by měl vypadat v konečné verzi takto, tak jak byly vyvěšeny na úřední desce. A zastupitelstvo by mělo přijmout usnesení ve znění, že schvaluje program zasedání zastupitelstva obce Velký Jasek dne 26. ledna 2016 dle přílohy tohoto usnesení. Ptám se, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Tak, proti, zdržel se, všichni pro, takže děkuji, budeme postupovat podle tohoto programu. Tak, prvním tím bodem je kontrola zápisu ze zasedání zastupitelstva dne 15. prosince 2015. Zápis byl pořízen, byl dán k dispozici ověřovatelům i členům zastupitelstva. Měli možnost zastupitel se do něho podívat, takže se ptám, kdo má případně nějaké návrhy na úpravu, doplnění toho zápisu. Pokud tomu tak není, tak nechávám hlasovat o tom, že zastupitelstvo obce Velký Jasek schvaluje zápis ze zasedání zastupitelstva obce Velký Jasek ze dne 15. 12. 2015. Ptám se, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Proti, zdržel se, všichni pro, děkuji. Tak, jdeme k dalšímu bodu. Dalším bodem je poskytnutí dotace spolku T Sokol Velký Jasek na rekonstrukci Sokolovny. Možná přesně by mělo zaznít na rekonstrukci sálu Sokolovny a souvisejících prostor. Dostali jsme od vedení té Sokolu určité podklady. Já tady mezi námi vidím i pana inženýra Otu, starostu té Sokol Velký Jasek, takže případně bude mít možnost se i vyjádřit a doplnit to, co tu bude řečeno, nebo i zodpovědět nějaké dotazy. TS Sokol nás požádal o poskytnutí dotace na realizaci záměru rekonstrukce sálu a souvisejících prostor v Sokolovně u nádraží ve výši 4 milionů korun, případně získané dotaci od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, kde předpokládaný celkový náklad podle toho, co nám pan inženýr Ota zaslal, má činit 20 milionů korun bez DPH. Ten nákres, který jsem měl na tom slajdu předtím,
To je určitá vizualizace prvního a druhého nadzemního schodí nebo podlaží, jak by měla vypadat po realizaci té rekonstrukce. Vidíte, že by se měl nějakým způsobem dát do pořádku velký sál sokolovny plus přilehlých prostor, to znamená, měly by se tam vytvořit určité klubovny, určité prostory pro spolkovou činnost. Rovněž s tím asi souvisí rekonstrukce sociálního zařízení, toalet a šaten. Dále zde Sokol Velký Osek podal žádost o dotaci z rozpočtu obce ve výši 410 tisíc korun na zpracování projektové dokumentace pro vydání stavebního povolení, to znamená, nejde o projektovou dokumentaci k realizaci nebo výběru stavitele, to by musel být další stupeň té dokumentace, přičemž celkový náklad na pořízení té dokumentace má činit 440 tisíc korun, včetně 21% DPH. My jsme požádali pana inženýra o tu i v souvislosti s předcházejícími diskuzemi o případném převodu majetku té Sokol o prohlídku Sokolovny. Ta se uskutečnila, jestli se nemýlím, 16. ledna, v sobotu dopoledne. Byli jsme se tam podívat, pan inženýr nás provedl po všech těch dotčených prostorech. Nakonec musím konstatovat, že ten stav je opravdu hodně neutěšený a je asi logické, že té Sokol žádá o nějakou podporu na renovaci, na rekonstrukci té Sokolovny, respektive toho sálu. Já tady mám vypsaná fakta, aby jsme věděli od počátku, pokud nějakou dotaci budeme té Sokolu zvažovat, jakým způsobem by k tomu měli přistoupit při tom svém rozhodování a uvažování členové zastupitelstva. První věc, ta tady není úplně zmíněná, ale je to záležitost nedávná. Schvalovali jsme rozpočet obce Velký Osek na rok 2016 a nikde tam nebyla položka, že budeme poskytovat dotaci v hodnotě 4 miliony nebo 4,5 milionu skoro. To znamená, muselo by se to dotknout samozřejmě v případě, že tu dotaci opravdu budeme fyzicky vydávat i změny rozpočtu. Předesílám. Nicméně ta fakta. Obec má určité investičně náročné záměry na přípravu a realizaci celé řady veřejně prospěšných projektů. Je to například rekonstrukce komunikací, modernizace veřejného osvětlení a rozhlasu, vodovod a podobně. Mimo jiné má i záměr připravit a realizovat rekonstrukci obecního dělnického domu, kam by měla být v první řadě přemístěna obecní knihovna, provedeno zateplení a zavedena topná soustava standardní. Může tím pádem dojít k tomu, že bude i k dispozici velký sál pro využití na zájmové a sportovní aktivity takzvaného beznářadového typu, to znamená tam, kde není potřeba tahat složité zařízení, jako je třeba aerobik, yoga, zdravotní cvičení a podobně. Samozřejmě by to nebylo ani určeno pro míčové hry. Ty celkové náklady podle předběžných odhadů urbanistů nebo projektantů jsou řádově mezi 20 až 25 miliony korun. Za další, obec nezná, bohužel, nebo možná se to ani nedá úplně přesně vyčíslit, rozdělení uznatelných a neuznatelných nákladů projektu na rekonstrukci Sokolovny. Ani obci není známo, jak by byl financován další, nebo jak by byly financovány další fáze přípravy a realizace toho projektu. To znamená, musí být nějakým způsobem vytvořena realizační dokumentace, proveden výběr stavitele a technického dozoru, musí být samozřejmě i zajištěn dotační management. To jsou další náklady, které eventuálně s tím projektem souvisí. Jsou to i otázky a já předpokládám, že na ně dostaneme možná i odpověď. Dále, obec nezná způsob zajištění využitelnosti a udržitelnosti toho zrekonstruovaného sálu Sokolovny. Několikrát jsme se dotazovali, jestli existuje vize, jak se to bude využívat. Minimálně podle podmínek dotace se tam musí konat v kalendářním roce 3 akce s účastí veřejnosti. Bude to zajištěno, jaké to budou akce? Je potřeba i vzít v potaz, že stávající školní tělocvična splňuje bezpečnostní technické požadavky na provoz a zatím bych řekl, že uspokuje zájem jak školy,
tak i těch spolků jako takových, to znamená sportovců. No a úplně na závěr je potřeba vzít v potaz, že se má ta rekonstrukce týkat jenom části toho prostoru, té celé sokolovny. Já se možná vrátím k tomu původnímu obrázku. Týká se to v podstatě jenom té větší části toho horního objektu. Ty ostatní části tím projektem vůbec nejsou řešeny. Takže otázka logicky zní, co bude s těmi dalšími navazujícími prostory. Mimo jiné například součástí toho půdorysu je i rekonstrukce bytu správce. Bude se rekonstruovat v rámci tohoto projektu, nebo se to ponechá stranou. To jsou všechno do jisté míry neznámé, na které jsme doteď nedostali odpověď. Možná si to i vedení té Sokol taky uvědomuje a bude chtít nám to nějakým způsobem vysvětlit. Úplně asi to nejpodstatnější z mého pohledu je, jestli vůbec obec, pokud by tu dotaci měla poskytovat, té požadované výši si může dovolit. Celo zodpovědně říkám, že nemůže. Podařilo se sice získat prostředky z prodeje pozemku v Národní přírodní rezervaci, takže máme poměrně, bych řekl, zajímavý stav na účtu obce. Nejsme v nějakém propadu nebo v nějakém ohrožení bankrotu a podobně. To určitě ne. Na druhou stranu s těmi prostředky i podle těch záměrů, které jsem tady avizoval, ale i v těch minulých zasedáních zastupitelstva, tak předpoklad je, že budou používány na záměry na investice do komunikací, do osvětlení a podobně. Ve chvíli, kdy tady poskytujeme takovouto obrovskou částku, obrovskou dotaci, tak se s některými těmi záměry buď musíme rozloučit úplně, anebo je v čase samozřejmě logicky odsunout. Takže to jsou fakta, která je vhodná na začátku zmínit. Sluší se asi, aby žadatel o dotaci řekl k tomu svoje a dá mu příležitost, aby tak učinil a poprosím o maximální stručnost a hlavně srozumitelnost, aby jsme věděli, v jakém problému nebo v jaké záležitosti se pohybujeme. Takže má slovo pan inženýr Rota. Já teda, když jsem vyzván, tak bych tomu něco řekl, zůstanu sedět. Jenom krátce, proč vůbec teda jsme si v úvozovkách dovolili požádat o tu dotaci. My jsme k tomu byli vyzváni, my samozřejmě bychom nežádali ani zastupitelstvo, protože víme, že v současné době a možná v dalších budoucích letech nebude, nebo obec má jiné projekty a celkem logicky ty peníze, které získává, ať už dotační, nebo ze státního rozpočtu použije na tyto prostředky. Ale my jsme k tomu byli vyzváni, my jsme před 4 lety minulé zastupitelstvo oslovili jako Sokol, že pro Sokolovnu nemáme využití, že tam končí nějaký nájmy a tak dále. A jestli obec nemá zájem tyto prostory převzít, eventuálně pronajmout nebo prostě nějaký záměr pro občany Velkého Seku tam něco zbudovat nebo vytvořit podmínky na budování některých aktivit. V roce 2011 se zastupitelstvo usneslo tehdejší, že neschvaluje přijetí nabídky ve třech bodech dlouhodobý pronájem. Odkup části pozemku bez úplatný převod. Neschvaluje, tečka. To samé jsme udělali letos, když bylo zvoleno nový zastupitelstvo. Vyzvali jsme, jestli má záměr nějaký pro občany Velkého Seka, jestli jsou nějaké potřeby, že ty prostory tam jsou z toho hlediska nevyužity. A v září jsme se sešli s panem starostou a pan starosta naznačil, že by tam nějaké možnosti byly, že by obec chtěla tam možná udělat sociální nějaké byty nebo prostě nějaký sociální program tam realizovat. No tak jsme na základě dohody udělali valnou hromadu, udělali jsme to, co bylo dohodnuto, schválili jsme prodej, no a pak jsme se dozvěděli, že vlastně to bylo všechno jinak, že teda obec ještě neví, jestli to bude využívat nebo nebude na dalším zasedání. No a pak nás pan starosta vyzval, aby jsme podali žádost
jako spolek, že vypsám program státní podpory sportu pro 2016, který 31. ledna končí. A tam, že se dávají peníze, prostě je tam vypsané asi 3 miliardy na to pro celý stát a tam jsou určité možnosti pro spolky. Je tam až 80%, ale říkám 80%, není to 100%. A aby byla představa, o jaký finanční prostředky se jedná, tak jsem si dovolil teda zaslat projekty, které se dělaly v předešlé době na rekonstrukci tělocvičny a okolí. A tam na tu Sokolovnu, kterou jste teda mohli vidět pak po projití, byly ty současné náklady odhadovány na zhruba 20 milionů. Je to dokumentace, to, co jste viděli, tak je z dokumentace pro územní rozhodnutí, ne teda vizualizace, ale je to první podlaží a první nadzemní podlaží. Jak jsme si představovali před těmi 5 lety, jak by se to dalo využívat. A podotýkám, že těch 20% je nereálný, aby Sokol dával z vlastních prostředků nebo z nějakých jiných zdrojů. Prostě jedná se o 4 miliony a nikdo v současné době nebude prostě do toho dávat svoje vlastní peníze. A jiné získávat samozřejmě ne. Takže jedná se o ty 4 miliony, které by mělo, jak jsme byli vyzváni, a samozřejmě ta státní podpora a ten dotační titul chce garanci ve smyslu usnesení, že teda těch 20% ta obec nebo někdo dá. Cokoliv dát nemůže, jak jsem řekl, prostě to je nesmyslný. A obec, jak jsme slyšeli, také ne, takže já myslím, že je to jednoznačný, že my teda žádat jako nemůžeme o ty prostředky. No, já chápu, že byla nějaká snaha obce nám jít vstříc, ale asi si nereálně uvědomilo, o jaké prostředky se jedná. A prostě ze Sokola tam nikdo nedá, já nevím, kam jedná se o 4 miliony. Jo. Okay. Nikoho neseženete, aby tam dal korunu. To jsou všechno prostředky, které se vybírají sokolské příspěvky a příspěvky oddílovy, tak to je všechno na činnost. A to stejně ještě je dotované rodičema, který se zúčastní, mohou jít děti různě a tak dále. Takže to všechno je dotované, tohle je to na činnost, ale na investice tam prostě není. My jsme několikrát žádali od roku 2010 příspěvek, co se týká investic, aby se třeba vyměnili okna, 100 000 a tak dále. Prostě nebylo nám vyhověno z obce, ani nám nebylo vyhověno na dokumentaci, že mohla být teda udělána dokumentace na stavební povolení, tenkrát se žádalo asi o 100 000, v první fázi taky ne, tak se to logicky nedělalo, ta dokumentace pro stavební řízení a zůstalo územní rozhodnutí, které propadlo teda 2013 a od té doby se tam nic neděje. Ten stav jste viděli, jaký je. Jo, říkám, doba se změnila, Sokol není to, co bylo na začátku 20. století, kdy ten Sokol vznikal, takže dneska je to jakýkoliv jiný de facto klub sportovní. Takže asi takhle a už před 10 lety se usnesl tenkrát Sokol, že prostě zruší tady činnost. Tenkrát teda jsme se toho ujali pár jednotlivců a díky tomu to teda 10 let zase přetrvává, ale prostě v té Sokolovně bez toho se nic nedá dělat jinýho. Jediná teďka cesta je prostě udělat nějaký vysloveně developerský projekt a budu jednat se starostkou České obce Sokolský, aby umožnili tyhle ty prostě prostory nějakým způsobem prodat a zastavět. A s tím, že by ten developer, který tohle to může nějakým způsobem garantoval Sokolům nějaký jiný možnosti někde realizovat činnost. Tak,
Já děkuju. Mám k tomu jenom dvě poznámky. Zastupitelstvo ještě nerozhodlo o tom, jestli dotace se přizná nebo nepřizná. To je první věc, to je jenom na okraj. A druhá věc je, pořád jsme, aspoň jsem to tak vnímal, bez ohledu na tuto záležitost, a tak to i proběhlo v té mailové korespondenci, stále jsme ve fázi jednání o možnosti bezúplatného převodu na obec, s tím, že by obec nějakým způsobem vytvořila projekt, záměr, jak ten prostor využít. Takže jestli není předčasné začít jednat o developerském využití. To se obec nezřekla, že, nebo úplně to, jak bych řekl, nezazděla, že nechce o tomto jednat. To je jenom na okraji. Tak, otvírám diskuzi, jestli někdo chce se na něco doptat, paní Žinka Rebenová. Já bych se chtěla, Jirko, zeptat, kdyby se podařilo teda ty peníze získat, opravila by se ta Sokolovna, jestli teda Sokol má nějaké plány na její využívání, nebo jo, jestli, co by se tam teda provádělo, nebo jaké kluby by se tam přesunuly, jestli tohle to je jasný. Takhle, potřeba si uvědomit, že tohle je, vlastně my jsme ani ne ve stádiu A, protože vlastně to A by měl být nějaký projekt. Tady bylo územní rozhodnutí, který padlo. Čili teďka vlastně není de facto nic, jo, protože na ten projekt se nenavázalo v tom roce 2013, aby se v tom pokračovalo, takže to padlo. Takže my jsme teďka jakoby v bodě nula, kdy s celým tím prostorem se teda dá nějakým způsobem nakládat. Je otázka, jestli teda obec má zájem nebo nemá zájem. To, co jsem slyšel na posledním zastupitelstvu, tak bylo takový docela, že mi připadalo, že nemá zájem, protože neví, co by tam realizoval, a jak jsem viděl tady na předešlým, tak těch starostí, který obec má s těmi ostatními a dělnický dům a tak dále, je taky hodně. Jo, takže je potřeba zvážit, že jo, jestli teda se začne jednat o tom, jestli teda to obec převezme a bude něco s tím dělat, ale tam pak musí být ty záruky, tak jak to bylo v tom usnesení zvaný hromady Sokola, že vlastně prostě když řekněme do těch pěti let se s tím nic dělat nebude, tak se to zase, aby to zkusil někdo jiný, nejenom aby to obec předzala, prostě nic se s tím nedělalo. Takže tak, no. Tak samozřejmě, jako když by se to předělalo v tomhle tom duchu, tak to bylo počítané s tím, že se tam bude normálně cvičit a bude se tam hrát divadlo, prostě tak, jak to bývalo. Vlastně v tomhle projektu to nebylo, pardon, tam bylo vysloveně cvičení. Protože tam se vlastně to jeviště zbouralo a měla se tam udělat jako cvičební jáma. Tak takhle jezdí vždycky v létě do Sokolovny, do Kolína děti a tam se učí ty přemety prostě do ty jámy jako tak. Já se zeptám, Sokol je ve stádiu připravenosti to do pátku podat tu žádost? Podal. No, na to ministerstvo. No, jako na tohle se ptám, na tu realizaci. Jako je to, dá se říct, iluzorní, protože prostě, aby se ten projekt realizoval, tak musíte mít nějaký, co vlastně se tam bude dělat, a to není. Takže, jako ano, my tam můžeme to podat jako žádost o projekt, to udělat v tomhle v tom duchu. Žádost o projekt nebo o realizaci? No, musí tam být ty návaznosti, protože se musí udělat projekt. Tam se musí napsat, že se udělá projekt, že jasně, dokud jasně, se udělá projekt, musí nějaký harmonogram a tak dále. Ale si myslím, ten že je to nereální. Konec ledna a my o tom tady dneska 26 rozhodujeme, takže já se ptám, jestliže rozhodneme, že ano, jestli to teda jako jste schopni podat. Podat jako samozřejmě to můžeme. Protože tam v prvním kole jenom rozhodují o tom, jestli vůbec jo, nebo ne. Já se omlouvám, že neznám podmínky. Protože těch žádostí tam bude jako vždycky hodně. Musíme si uvědomit, že teďka synod přestal podporovat sport, takže tam bude ještě větší přetlak, zvláště od fotbalu. Jo, prostě a tak dále. Takže si myslím, že i když to podáme teďka jako horkou jehlou ušití, takže stejně tomu vyhověný nebude. Tak a to je to, kam jakoby malinko směřuju, protože se domnívám, že by nám jako zastupitelům mělo na té budově záležet
bez ohledu na to, v čím je vlastnictví. Je to prostě budova, která je využitelná pro veřejnou službu, já nevím, jestli sociální, nebo něco i třeba v těch vedlejších prostorech, co je kino. A že by tohle to měl být jakoby nějakej snaha, cíl a že by to teda zřejmě možná i využití tady ve městě našlo. Jelikož se domnívám, že ten převis těch požadavků bude hrozný a není nikde jakoby dáno, že budou ty žádosti brány tak, jak jsou podávány, nebo že každý dostane nebo to, tak se můžou stát různé varianty, že žádost nebude podpořena, nebo že bude krácena, nebo prostě různé varianty, které nemůžeme teď v tuhle chvíli předjímat. A mně přijde nešťastný to zabít teď tady, protože povinnou přílohou té žádosti o dotaci je příslib obce na spolufinancování minimálně 1/3 té spoluúčasti. To je ze znění. Jako. A já bych to neformulovala ani do částky, já bych to hnala do nějakého takového příslibu s tím, že konečné řešení, protože stejně se to musí někde zadat do rozpočtu, musí se říct, jaký podmínek. Prostě bude záležet na dalším jednání mezi obcí a Sokolem podle toho, jak ta žádost o tu dotaci dopadne. Jo, protože ji můžete dostat za 20 milionů, můžete ji dostat taky za 10, ale taky třeba vám dají jenom 3, aby uspokojili všechny malí a rozhodne se tam, že se tam udělá jenom nejnutnější. Prostě. Ale to se zase vracíme jako dá se říct proti něčemu, že jo. Tohle to znamená, že to bude využití pro sport. Ano. A já v současné době, i když bych měl jako za to bojovat, tak mi tu Sokolovnu neužívám. Pak je to teda otázka na město, jestli teda co s tím chcete dělat, jestli to chcete nějakým způsobem převíst na obec, nebo nějakým způsobem teda prodat do soukromé sféry, nebo nějakým, jako, tady, tak s tím naložit, jako, nebo nechat stát, než to spadne, nebo dostat. Myslím, že nějaký garance, že můžeme sportovat teda v tělocvičně, že jo, a jako... A nebo je to otázka na nějakou, jakoby, ale na to není čas jako teď do pátku, jo, ale tak všeobecnou to... anketu po obci, nebo já nevím, na nějaké jednání, jak je na tom škola, jestli se někdo nevejde, odmítá se, nebo jestli je tady potřeba. Prostě já tohle neumím říct. Jo. Samozřejmě škola, jako co to všichni cítí, že tam je přetlak, tam do toho se jako děti nevejdou, že? Proto se už, když si udělal ten sál dole de facto, že? Z jedné třídy, takže to bylo de facto štěstí v uvozovkách, že přestalo tolik dětí chodit do školy. Ta škola je na 450 dětí, teďka tam chodí možná ani ne 200. Ale to tam... není pravda, pane inženýr, chodí tam 260. Tak 260, prosím. 278, kdyby tam chodilo 400, tak určitě tam ten tělocvičný sál nebude. No. Dobrá, já jenom řeknu jednu věc, pak dám slovo pan doktor Munzar, paní ředitelka Strejčková. Jsme ve fázi, kdy to řešíme, jestli nějakou dotací podpoříme vůbec podání té žádosti. Jakým příslibem? Říkám, řešíme vůbec toto, řešme to postupně. Pokud teďka řekneme, že vůbec ne, tak je jasné, že se posouváme automaticky do fáze 2, kdy se bude vyjednávat, toto v té mailové korespondenci zaznělo taky, bude jednat opět o tom bezúplatném převodu. Zpátky to vracíme jakoby na to, co se tu odehrálo v prosinci. Pokud nějaký příslib dáme, tak se to dostává do té fáze, že uvidíme za 4 roku, asi zřejmě za 2 měsíce, nevím, jak rychle to hodnocení může proběhnout, jestli vůbec nějaká dotace pro tento záměr bude poskytnuta nebo ne. Mezitím třeba eventuálně jako rezervní řešení, když teda se rozhodneme, že ne, můžeme začít pracovat na tom, jakým způsobem bude bezúplatně převeden majetek té Sokola do majetku obce, ať to potom nezdržujeme v úvozovkách, když ta dotace nevíde. Ale znovu, řešme teďka tu záležitost té žádosti o dotaci. Vy říkáte, že jste schopni to tedy, tak jsem to vyrozuměl podat, ale celé to závisí na tom, jestli nějaký příslib od obce dostanete. Ale bude to hodně prostě nekvalitní, říkáme, nekvalifikovaná žádost, protože prostě je to na základě propadlého území a rozhodnutí.
Dobrá, takže ty rozpočty a tak dále, všechny tyhle věci jsou jenom odhady. Beru na vědomí. Pan doktor Munzer. No tak mi přijde, že jdeme úplně z druhé strany. My tady chcete po nás peníze a pak se uvidí, jestli se bude něco dělat a nevíme vlastně kolik, jestli budou způsobilé, nespůsobilé. My teda aspoň u nás v zaměstnání to děláme trošku z jiné strany. My začneme analýzu poptávky, děláme si takovou studii, byť by byla třeba velmi jednoduchá, kdyby to byly dvě strany. Tak se dá z toho, bychom nechal domluvit, protože ta studie není a není na stole. A tady pan starosta se ptal, jaké je rozložení způsobilých a nespůsobilých nějakou, což je podstatné, protože vy chcete 4 miliony, to je z těch 20% z těch 100, nicméně je tam zhruba čtvrtina těch prostor nespůsobilých z toho programu. To jsou náklady, které by šly zase za obcí, nebyly by 4 miliony, ale bylo by tím pádem mnohem více. To je podstatná informace. A samozřejmě trošku mě mrzí jiná věc, že tady nejsou nějaké alternativy, protože vy chcete všechno hned, ale ten program, jak je postaven, tak je dělaný spíš na menší investiční akce, to znamená opravu šatén, záchodů, nějaké vybavení tělocvičny, ale neříká se, že dáme každému druhému, kdo přijde 20 milionů korun. To tam ani není a i když jsem mluvil s tím člověkem, tam je maximální dotace byla loni 10 milionů korun a to byla jediná, jinak to byly spíše 100 tisícové částky, takže jestli se o něčem bavíme, tak se bavíme o takovýchto částkách na 20 milionech, to je opravdu přehnané. I ten program to neumožňuje, si myslím. Jo. Ta šance je pak i minimální. Já jenom, aby, že říkáte tyhle věci, já znovu opakuju, my jsme k tomu byli vyzváni, aby jsme tam podali. Já jsem vám jako předložil, abyste byli v obraze, o co se vůbec jedná. Dobrá. Já myslím, že samozřejmě se musí vědět, že není udělaný projekt, když nebyly poskytnuty dotace. Já jsem viděla, paní ředitelka. Já bych se vrátila k té škole, tak kapacita školní tělocvičny je naplněná až po okraj. My jsme schopni vyhovět školním dětem, předškolním dětem, ale nedokážeme vyhovět zájmu dospělých. Tam prostě už se nevejdeme. Druhá věc, já jsem na to upozorňovala zastupitelstvo, upozorňovala jsem na to už stolní tenisty, že jim budeme muset sebrat ten sál, který tam mají, protože nám kapacita družiny naprosto nestačí. Budeme muset požádat o navýšení kapacity, v současné době máme 130 dětí, ale v té družině de facto je těch dětí 150 už teď. V příštím roce, jak to po dnešním dnu, prvním dnu zápisu vypadá, budeme mít následující školní rok 2 třídy. Čili na to, aby jsme uspokojili rodiče, kteří mají děti v první až v třetí třídě, už prostě se nevejdeme takhle. A druhá věc je, že poslat děti ze čtvrtý třídy na ulici od jedné hodiny nebo jeden den v týdnu od třech, se mi zdá strašně brzo. Takže bych byla radši, kdyby ty děti ještě v té čtvrté třídě prostě byly ve družině. Na to teda prostě v současné době nemáme prostor. Takže my budeme potřebovat využít tu pingpongárnu, která tam je. Druhá věc se týká toho projektu, protože já jsem to taky trošku iniciovala. Já myslím, že není úplně nezbytně nutný hned žádat 20 milionů, co třeba přikročit k nějakému postupnému řešení, to znamená výměna okén nebo podlaha a podobně. Pokud jsme řešili nějakým způsobem, jak teda to vyřešit, aby teda ta tělocvična i ta sokolovna byla využitá, tak si myslím, že by to mohlo postupovat tímto směrem, že vlastně ta naše tělocvična by sloužila těm dětem s tím, že teda by tam byly spíš takový ty gymnastický sporty, tohle to, co není tak náročný, a míčové hry by se mohly přesunout do ty sokolovny. To je naše nějaká taková vize. Pak teda se dá vyhovět v podstatě všem těm sportovcům. Ale já se ptám, prostě, paní ředitelko, takhle to, co popisujete, jste projednávali se Sokolem? Já jsem to říkala, ano, to znamená. To znamená nejít do toho maximalistického řešení, ale do toho, že se vymění třeba okna, zavede se tam nějaký topný systém, protože to tam teďka není, vidím přihlášku. To jste projednávali tady spolu. Dobrá. Pan Frajták, pak Sváteček. Já teda, když budu mluvit za sebe, tak já jsem proti, aby tato sokolovna na tu dotaci se tam poskytovala. Protože si myslím, ta velká částka, která je na tu rekonstrukci potřeba. Teď jsme se, jak se říká, vyhrabali z tohohle těch všelijakých dluhů a takový.
a 20 milionů je obrovský ten, takže můj hlas bude ne Sokolovně. Děkuji. Sláťa? Já jsem se chtěl zeptat v případě teda, že řeknu, by se vyměnili třeba jenom okna v Sokolovně, tak pomůže to, aby se tam přesunuly ty míčové sporty? Takže to vlastně nemá moc. Já vás poprosím, jeden mluvte, ať je to trošku přehled. Pane inženýrota a pak paní ředitelka. Není to právě jenom o tom, že musíte vyměnit, protože ta elektrika je špatná, to znamená vyměnit elektriku, udělat osvětlení, zateplení samozřejmě, vyměna těch oken, to je jako ta první, a samozřejmě topení. Že? To znamená, pokud budu tam chtít přesunout nějaký ty sporty, tak ta rekonstrukce tam nějaká, i když třeba menší, bez těch klubové nebo bez něčeho takového, musí proběhnout, ale musím počítat se záchodama, se šatnama a hlavně to vytápění, že jo. Takže jakoby v úzovkách, když tak řeknu, tak třeba nějakých 100 000 nám asi nepomůže, jo. Pak se teda musíme rozhodnout, jestli to chceme zachovat, to Sokolovnu, nebo ne. Jestliže teda, dobře, teď nemáme 20 milionů, nebo nepožádáme o 20 milionů, ale požádáme o výměnu okem. Příští rok nebo v dalším období můžeme pokračovat, nebo se najdou investice v obci. No, já osobně to je o tom rozhodnutí. Ano, chceme teda s tím něco udělat, nebo ne. Naprosto souhlasím. Ale radši bych třeba vyměnil okna v dělnickém domě, protože tam teda ten sál můžu využít nejenom pro to cvičení. Je na vás. Jo. Jakoby. Jo, radši bych... Dobrá, já jenom k tomu krátký komentář. Pak to je spíš inklinuje k té fázi 2, převést to na obec. Nicméně tohle je o nějakém jednání, za jakých podmínek to obec převezme, protože podmínky, které tam byly ze strany valné hromady nastavené, tak bych řekl, že byly dost... jakoby striktní a až odrazující, proto se k něčemu takovému zavázat. Pokud to v úvozovkách vydrželo už 10, 12, 15 let, tak pojďme jednat o tom, že se ty podmínky toho převzetí upraví. My se shodneme už na nějakém specifickém konkrétním záměru, na co se to bude upravovat, a v té dohodě o tom převzetí to konec konců může být nějakým způsobem zaznamenáno, že se bude něco realizovat. Ale zatím tak, jak ty podmínky v zvané hromady byly formulované, tak to spíš jakoby řadu zastupitelů odradilo. Paní magistra Očkova. Já chci říct, že i když to na nás bezúplatně převedou, tak to zase nyní nebudeme rekonstruovat. Tak v podstatě budeme hledat možnosti spolufinancování nebo nějakého externího zdroje, který nám na to přidá. Já upřímně musím říct, že teď teda moc nevěřím, že by ta dotace měla šanci projít, jako tu, kterou by do pátku Sokol podal. Nicméně mi přijde hloupý, aby jsme tady řekli ne, my vám, protože my nerozhodujeme o tom, že jim dáváme 4 miliony. V žádném případě my rozhodujeme o tom, že kdyby náhodou dostali dotaci, tak s nima budeme dále jednat o tom, jakým způsobem je dofinancujeme v té částce, na kterou jim nesahá ta dotace. Mně se třeba nelíbí teda spousta věcí zajedno, jak mohlo propadnout územní rozhodnutí, to si myslím, že je jako by problém docela. Ale připadá mi, nebo v nějaký té komunikaci bylo nějaký ceny uniky a já bych je teda velmi rozporovala, protože se domnívám, že pokud to bude takhle financováno, takže je potřeba udělat nějakou soutěž a ty ceny se pohybují úplně někde jinde než podle ceny uniky. Navíc bych soutěžila všechno dohromady s tím, že se bude realizovat postupně ravizování a platí to třeba 3 roky, takže bych vysoutěžila územko, stavebko, k veřejný zakázce, prováděčku i autorský dozor, pěkně jednotlivě po jednotlivých částkách a objednávala je, do jakého stupně se dostanu a nedostanu, protože jinak mě každý začne tahat na autorských právech a co může a nemusí a kdo. Takže bych to rozhodně nedělala takovouhle kouskovou metodou a dělala bych to nějakou soutěží, abych třeba tu cenu srazila, protože zase nemalý peníze to budou, jo? Budou to 100 tisíce. Ale teď tady máme v podstatě rozhodnout o něčem, co je trošku imaginární, a to je, že v případě, že by tu dotaci dostali, takže to ufinancujeme. A vedle toho bych paralelně kolejně opravdu jela nějaké jednání o tom, jak, jestli to převezmeme, nebo jakým způsobem prostě ten Sokol s tou obcí bude spolupracovat na tom, aby to pro tu obec bylo využitelné. To bych vůbec nedělala buď jedno nebo druhý, ale obojí. Obojí současně prostě bych na tomhle pracovala. Rozumím, to je to, co jsem tu naznačil taky, jo, protože zase odpovědnost za ten objekt jako takový a za to rozhodování o něm nenese zastupitelstvo, ale vedení Sokola. Ale ne, fakt chci upozornit, nerozhodujeme o tom, že dáváme 4 miliony. My tady říkáme,
že budeme participovat na té spolúčasti, na kterou nemá Sokol, ale ono to může být taky 100 tisíc, jestli se někdo rozhodne, že jim to zkrátí a dá jim 2 miliony, tak prostě se tady bavíme o 400 tisících. A to nikdo neví, jak bude ten výsledek předjímáme, jo? No, o 4 miliony si požádal Sokol. Rozumím. Zlatě a pak pan Tučík. To je právě to, co se mi nelíbí. Jo? Pokud bych teda měl pro něco zvednout ruku, tak chci vědět konkrétní částku. Jo? Protože stejně tak dobře můžeme mluvit o 100 tisících, anebo taky o 10 milionech. Pořád by to mělo být nějakých 20% z něčeho. Ale to ne, to je stejně předpokládaná, protože budeš mít soutěž a máš tady možnost tý dotace. No. A když se ti dotace zkrátí, ty to nebudeš třeba dělat v celém rozsahu. A budeš o tom muset stejně ještě jednou rozhodnout v rozpočtu. Určitě, ale skuteční část. Já osobně se nechci zavázat k něčemu, že teď řeknu ano, dávám na to 4 miliony, jo, no to třeba fakt dopadne, pak se to zrealizuje, zjistí se, že z těch 20 milionů nebylo 80% uznatelných nákladů, ale vlastně třeba jenom, já nevím, 70% a ještě nedostaneme 80% dotaci, ale třeba jenom 60% dotaci a pak ze 4 milionů prostě bude třeba 8. Jo, a jako teda, když už to bude rozestavěný nebo Bůh ví co, tak najednou se teďko řekne, tak obec dej další 4, jako jo. Jo, proto nemůžu prostě jako zvednout ruku, no. Já se mluvám, pan Tučím se hlase. No, já jenom, jestli se teda paní inženýrka dočkala četla teda ty propozice, které tam jsou, tak jsou části podání ty žádosti, je rozhodnutí zastupitelstva obce, že se bude podílet minimálně jednou třetinou z těch neuznaných nákladů. Ne z neuznaných. No tak z těch vlastních, no, který by měli do toho jít. Tak řekneme jedna třetina a kolik to je? Říkáte, budeme jedna dál. Nemůžete jedna dál. Slíbili jste jednu třetinu, tak teď to bude kolik? 4, 5, 8, no, kolik zbyde na to vlastní? Ale vy nevíte, v jakém rozsahu ten projekt bude realizovat. No to je právě to. Jenom ale vy můžete kdykoliv, vy můžete dojít, pardon, já se omlouvám, já jsem nedostala slovo. Teď už ho máte. Vy můžete dojít k tomu, že ten Sokol třeba tu dotaci dostane. A jelikož předpokládám, že mezi tím teda budou probíhat nějaká jednání o tom, jakým způsobem ten majetek teda bude na tom podílení nebo něco a bude se sunout ta projektová dokumentace, tak se může stát, že se nedohodneme. A ta obec, ač ten příslib dala, tak řekne, my vám to nedáme. A ten Sokol, to je potom jeho riziko, jestli tu dotaci nemá, nebo ji odmítne. To je taky realita. Řekne prostě, mě se zdě. Ne, ono jí nejdřív dostane jakoby příslib, ale nebude na tom taky odmítne. Příslip od obce taky nedostane. Ale není vymahatelný, když není v rozpočtu. Já teďka to překlenu něčím, o čem jsme se bavili s paní magistrou Dočkalovou před zahájením zastupitelstva. To je v podstatě protinávrh. No. Ten návrh, já jsem žádný návrh nedával. Jako. Neformuloval jsem ho zatím. Ale pan poté. Ano, tak je to úprava toho návrhu, ale pan tam není v pozici, aby navrhoval usnesení, pouze podal žádost. Tohle je návrh, který vyplývá z té diskuze nebo z toho, co tu popisuje paní magistra Dočkalová. To znamená, zastupitelstvo vydalo příslib poskytnutí dotace spolku té Sokolova kiose z rozpočtu obce ve výši minimálně jedné třetiny z celkové výše spoluúčasti. To znamená, máme-li se v úvozovkách podílet 4 miliony, tak tímto usnesením jim přislibujeme 1,3 milion. Zjednodušeně řečeno. S tím, že to je případně získané dotace od MŠMT na ten náměr rekonstrukce sálu Sokolovny a souvisejících prostor v budově číslo popisné 81. Přičemž o podmínkách využití této dotace obce, to znamená to, co my poskytujeme, a o realizaci toho záměru musí dojít k dohodě mezi obcí a Sokolem. Ve chvíli, kdy vám poskytovatel dotace pokrátí tu žádost, což je jeho právem, a řekne, musí tedy říct, z toho budete financovat tohle, on vám v podstatě nasměruje to, co se z toho má financovat, tak pak vy víte, jestli to je v zájmu té obce nebo není. Úplně zjednodušeně řečeno, ve chvíli, kdy prostě oni neuspějí s 16 milionovou dotací a budou uspějí jenom s 10 milionovou, tak musí někdo říct, co za těch 10 milionů se udělá. A to nebude říkat ani Sokol, ani obec. To říká poskytovatel dotace. Protože si myslí, že prostě ty zbývající náklady jsou nadbytečné nebo nesouvisí přímo s tím účelem toho projektu nebo respektive té dotace. Tohle je návrh, který teda říkám, jsem sformuloval na podkladě toho podnětu paní magistry Očkalové.
Já jsem jiný návrh zatím nedával, protože tohle je jeden z bodů, který jsem pochopil, že je opravdu k diskuzi, člověk musí trošku vidět, jak se říká, za roh. Spíš, a za mě teďka i z té diskuze vyplývá, pojďme se bavit o tom, jak upravit podmínky toho bezúplatného převzetí s tím, že zároveň obec řekne, jestli má pro sebe využití toho prostoru. Když pominu ty budovy, v jakém jsou stavu, a většina zastupitelů tam byla, tak ta lokalita, ten pozemek, je velmi atraktivní na využití. A je pro mě, teď říkám za sebe, daleko jednodušší stavět na zelený louce, než něco rekonstruovat. Jestli se tam máme bavit o tom, že tam má být v uvozovkách sociální, seniorské bydlení, nebo eventuálně třeba tam může být i víceúčelové hřiště s umělým povrchem. Všechny tyhle ty záměry jsou tam přípustné. Je to plocha občanské vybavenosti. Když už ne ty budovy, tak aspoň v uvozovkách ta zahrada. Trochu mě děsí to, co tady bylo řečeno pana inženýra Oty, že jdete jednat, nebo že byste možná jednali o tom, že se to využije na developerské využití. To si myslím, že není úplně nejšťastnější ještě v téhle fázi to tady zmiňovat. Bylo. Sváťa, jestli jsem viděl, a pak Petr Váňa. A Michal, já nevím, ty se zásil teď až, nebo... Ano, jsem se, no. Jo, tak pak no, jsi třetí v pořadí, jo. Takže Sváťa, Petr, Váňa a Michal. Já jenom ještě řeknu to, co jsem chtěl říct, když teď už je to trochu asi někde jinde, že za první přijde hloupý odmítat dotaci, pokud už by ty Sokol náhodou dostal. Jo, potom jedna třetina, a kdo teda doplatí ty dvě třetiny, jo, to je druhý. Takže stejně by to bylo asi na obci, anebo jestli je tam možný v úvozovkách vzít si nějakého sponzora. Jako... Je tam uvažováno i v podmínkách té dotace více zdrojové financování, to znamená, tu dotaci může dát třeba kraj, svazek obcí, i třeba nějaký soukromý investor. Ale my to nevíme. Jo? My to nevíme. Takže já jenom vycházím z toho, co tady bylo naformulováno jako podnět. Jasně. Já jsem jiný návrh usnesení. Pokud víceméně Sokol nebo spíš ta dotace potřebuje teda, aby jednu třetinu kryla obec, tak musíme vědět, kdo bude kryt zbylý dvě třetiny. Že pokud nemáme takového člověka, tak to zase padá na obec. Jo? A říkám, přijde mi jakoby hloupý dostat dotaci, kdyby to náhodou vyšlo, teda, jakoby, nebo i třeba jenom 10 milionů, nebo co já vím. Jo? Ale říct, no, jsme si to rozmysleli, tak ne. Že ve chvíli osobně si myslím, že když tohle to udělám, tak příště už se tam ani hlásit nemusím. Jo, protože jako nevím, jo. Aspoň já teda o tom rozhodovat, tak bych opravdu si tam hnedka udělal minusový bod, jo, ale... No. A chtěl jsem se ptát, developerský využití, co se tím myslí? Prostě celý ten... celý to území prodat. To jo, ale s jakým účelem, jakoby? Co je s územním plánem? To znamená nějaký občanská vybavenost. Myslím, že to pro nějakého developera bylo zajímavé, to území, že... Já myslím, že opravdu předcházíme tu situaci, ale budiš. Petr Váňa? Já jsem jenom chtěl k tomu, prosím vás pěkně, nevím, kdo jak tady máte zkušenosti s přestavbou starých domů. Já jsem tu Sokolovnu viděl kdysi, teď už jsem, bohužel jsem tu sobotu neměl možnost se tam účastnit té prolíky. Těch 20 nebo 25 milionů já osobně považuji za podhodnocených, protože si myslím, že jakmile se do toho chmátne, tak budeme řádově někde 10, možná až k 10 milionům víc. Takže tady to bude opravdu, myslím si, že to tam bude velice, velice náročné. A pak je potřeba se zamyslet nad tím, když my jsme na finančním výboru hovořili o takové koncepci, kam až jít třeba se zadlužeností obce, jít třeba jenom případně do těch dvou rozpočtů, že bychom se dostali nikam, kam bychom nechtěli. A pak by nám potom chyběly na peníze, já bych řekl, kam budeme třeba tlačení nějakou ekologickou katastrofou, jak se stalo v loňském roce, že prostě budeme bez vody tady občany obce. A my prostě nebudeme mít peníze na vodovod. Takže je potřeba si stanovit priority, které potřebujeme v té obci, jo, a dojít nějakému, taky k tomuhle tomu nějakému závěru. Jo, že si myslím, že, tam by, že bychom potom, když bychom se do té Sokolny pustili, což já proti tomu úplně nejsem, ale myslím si, že tam by se utopilo podstatně víc peněz, než o kterých se tady hovořilo. Michal? Já jenom v krátkosti, já si myslím, že se furt točíme v kole, bavíme se o nějaké imaginární možné dotaci v nějaké výši. Myslím si, že tím i možná z mého pohledu trošku ztrácíme čas. Je potřeba si říct, že ta Sokolovna tak, jako, tak jak teď stojí, je v podstatě v havarijním stavu. Pravděpodobně za 15 let může na někoho spadnout na ulici, jo.
s tím, že jsme slyšeli od starosty Sokola, že nikdo ze Sokolu do toho nedá ani halíř. Takže v podstatě, co zbývá, jakoby dál, jo. Já bych se přikláněl k tomu, aby se ta Sokolovna převedla na obec v nějakém střednědobém horizontu, řekněme do roku třeba 2030, že by se to postupně začalo opravovat, protože říkám, máme tady dělnický dům, který chceme opravit, který je centrem obce, do kterého chceme dát peníze a který je taky v havarijním stavu. Ale vnímám to tak, že pokud se obec bude a chceme, aby se obec dál rozvíjela, můžou se sem nastěhovat lidi a rozhodně nějaký prostor pro další využití sportovních obcí bude chybět. Jo. Už taky jsme slyšeli od paní ředitelky základní školy, že v podstatě ta tělocvična už nemá kam jít, je plně obsazená a myslím si, že asi tohle je jediná podle mě šance, jak tu Sokolovnu, pokud ji teda neprodá, teda Sokol a developer tam nevystaví nějaký projekt, tak je to jediná šance, jak tu Sokolovnu nějak smysluplně zachránit. Ale rozhodně to nebude teď do roku 2020 nebo do roku 2021, ale spíš bych to viděl postupně to rozložit a do té Sokolovny investovat. Jenom k tomu, to by pak ten záměr na rekonstrukci toho sálu musel vypadat trošku jinak a nebýt za 20 milionů, protože znova, toto je odpovědnost vedení Sokola. Jak myslím, převízko na obec a na to na obce. V pořádku, proto já jsem ani svým způsobem nenavrhoval to usnesení, jo, protože já se pořád chci pohybovat v té fázi toho bezúplatného převodu s těmi upravenými nebo obou straně bych řekl jakoby výhodnými podmínkami nebo shodnými, když to tak řekneme. Já jenom jsem chtěla říct, že jako zastupitel bych měla rozhodovat o majetku ve vlastnictví obce. Takže v tuhle chvíli pro mě důležitější je to, abychom zrekonstruovali Lidový dům v první řadě. Abychom tam přesunuli knihovnu, která nám padá na hlavu. Abychom udělali zázemí pro lidi a pak teda v tom dalším horizontu a v tom mezidobí, kdy se pustíme do opravy Lidového domu, řešili prostě další fáze, nebo rozfázovali tu opravu tý Sokolovny, podobně, jako to tady říkal Michal. Řekli si, co je důležitější, protože byla jsem v tý Sokolovně a co si budeme povídat, bývalý kino, to je na zbourání. Myslím si, že se mnou souhlasí většina, kdo jsme tam byli. Takže do toho dávat nějaký peníze teď nemá smysl a opravdu to udělat, směrovat to na to, že třeba tu tělocvičnu v tuhle chvíli zachránit aspoň tím, že se tam vymění ty okna, kde by teda byla ta možnost na tyhle menší částky. Paní Čínka? Já se zase myslím, pokud už tady bylo řečeno, že teda sportovní nějaký sál by se využil, že je opravdu škoda teď zamítnout nějakou možnost získat alespoň nějaké finanční prostředky a aspoň nějakou drobnou rekonstrukci tam provést už teď, jo. Proto já bych podpořila ten návrh, který visí na té promítačce, je tam ta jedna třetina, aby teda ta potenciální možnost získat nějaké peníze a něco malého už teď opravit tady prostě byla, aby nezanikla rovnou, no. To je můj názor. Já vám dám slovo znovu. Pokud se tam mluví o nějaké přípravě a realizaci záměru, tak je to příprava realizace záměru, který předložil Sokol. To znamená rekonstrukce za 20 milionů. Jiný záměr neexistuje. To je ten problém. To je to gro jakoby toho, té podstaty. Jiný záměr není. Rozumíte mi? My se bavíme o... Sám jste říkal, že pokud dostanou dotaci třeba 10 milionů, bude se dělat něco jiného. Znova, ale asi Sokol navrhuje, nebo možná mi to pan inženýr Jota vyvrátí, navrhuje rekonstrukci za 20 milionů, protože je přesvědčený o tom, že to je jediný způsob, jak ten sál může fungovat. Zjednodušeně řečeno. Paní magistrovičko. Tam je, tohle je teda fakt jakoby určitý narychlo, ale tam o tom, když se píše o podmínkách využití této dotace a o realizaci záměru, musí dojít k dohodě. Já se domnívám, že třeba výše té spoluúčasti by mohla být jakousi třeba cenou za smlouvu budoucího převodu té budovy, nebo něco takového, jo, prostě, že k té dohodě může někde dojít. A myslím si, že je předčasný to teď tady jakoby vyloženě řešit. Víme, že ta třetina jim nestačí, ale ta třetina je povinná částka ze znění nutné přílohy pro žádost. Jo. Takže proč to jako teď konkretizovat, když opravdu nevíme, jak to bude. A můžeme se dohodnout mezi tím s tím Sokolem. A když 20 milionů získá, tak prostě my se tady dohodneme, co bude, nebude a
může se nějaký to společné využití nebo ten převod uskutečnit? No, já vidím ruku tady Romy. Prosím? Kuba byl první. Jo, dobře. Jenom ještě jsem teda zachytil pochybnost na straně pana inženýra Oty, jestli vůbec tu žádost mají podávat. No, kdyby to bylo takhle, tak my ji rozhodně nepodáme. Proč? No. Tohle je příslib, přesně ve znění požadované přílohy. Ve chvíli, kdy vy tu dotaci dostanete, tak je tady na stole další jednání o tom, jak se to bude financovat. A tohle to zajišťuje jakousi páku obce, aby o tom mohla s tím souhlasem jednat a nebyla vyloženě v těch kleštích, že tady slíbila 100% spolufinancovat jakoby to, co ta dotace nekryje. Já bych řekla, že je to jakoby i docela výhodný i pro obec a že ten Sokol, jako víme, že to Sokol neufinancuje a víme, že by se nám líbilo, kdyby ta sportovní plocha tam vznikla. Ale je to ten prostor pro to jednání, za jakých podmínek by se to uskutečnilo, protože předpokládám, že když to dostanete, že by obec opravdu řešila, že to dofinancuje a budou se mezi námi řešit ty vzájemné podmínky. Tohle je příslib dle změní. Že Česká obec Sokolská jako ano. V vozovkách nadřízený orgán kdysi poskytoval spoluúčasti na dotace nebo projekty, které se řešily v rámci Evropské unie, ale už před, já nevím, 8 lety to byly 3 miliony pro celou republiku, což prostě bylo 0,0 nic. A v současné době to je nic, protože ty 3 miliony se realizovaly právě z prodejí, který ta Česká obec Sokolská uznala, že by se to jako pustilo do prodeje, protože jinak se ten majetek neprodává. Takže proto říkám, že ze strany Sokola, ať už teda nadřízeného orgánu nebo místního Sokola, se nedá očekávat v uvozovkách investiční ani halíř. A dále je potřeba si pak ještě uvědomit, co tady nezaznívá, ale ty následné provozní náklady. Co pak jsou? Čili to se zase je otázka dotazů. Tak. Kuba, pak Ilona. Je to vždycky. Za mě teda určitě odmítám nějaký biankošek Sokolu na jakoukoliv sumu, kterou potom podají, protože to opravdu nevíme. A já bych se teda soustředil na další kolo té výzvy a pokud Sokol přijde s něčím rozumnějším, třeba za 1 000 000 korun a chtěl by 10 tisíc, tak si myslím, že pro mě to není problém podpořit. Ale toto je prostě příliš velký projekt, u kterého neznáme využití, neznáme přesně náklady. Náklady provozní a další věci, takže v tuhle chvíli za mě ne. Dobre. Tak, máte ještě něco? Jo, Ilona, prosím. Já spíš jsem to chtěla směrovat někam nebo tu otázku na to, jestli do budoucna budou ty prostory, které by se zrekonstruovaly, vyhovující a budou korespondovat s tím, co by v případě, že by obec se vzala ten zbytek té Sokolovny, tak jestli by to bylo vyhovující a mohlo to prostě spolu fungovat. Jestli spíš to nesměřovat, jak už tady říkal Jakub, připravit to domluvit se a prostě dál nějakým způsobem komunikovat obec versus Sokol a připravit se na další fázi výzev, který půjdou. A s tím, aby se to udělalo, tak aby nám to vyhovovalo prostě, pokud se dohodneme na nějakým tom dalším využití. Jo, protože mě třeba i, to mě napadlo, to jsem zapomněla, ty provozní náklady, protože pokud to budeme realizovat po částech, tak nemusíme, nebo dostaneme na nový vytápění, ale kdo to potáhne, zase obec, jo. Zase prostě si zaděláme na problém. Jo, a když už teda do toho jít, tak už do toho jít s rozmyslem, že prostě budeme třeba vytápět, dejme tomu, o čem jsme diskutovali v té Sokolovně, že nám tady chybí denní stacionář spíš, chybí nám tady mateřský centrum, třeba kde by se mohly scházet nějaký klubovny ještě, tak to směřovat i na tyhle ty možnosti získání dotace a vlastně jít spolu de facto paralelně, jako partneři. Tak. Vlastně. Já si myslím, že tady spadlo spousta názorů. Pro mě zásadní je ten, co říkala paní ředitelka školy, že těch dětí bude čím dál tím víc a to sportoviště, které tam teď ve škole je, prostě přestává stačit. Respektive nestačí už teď. A nebude to lepší. Myslím si, že by se asi podle mého názoru mělo jít tou cestou toho převodu na obec, aby to začalo řešit nejenom se Sokolem,
do budoucna, ale i s ostatníma sportovníma oddílama tady Oseku a třeba i spolkama. Jak tohle stojí možný? Rozvinout debatu, jak ten prostor, který opravdu je atraktivní a atraktivní místě využít a začít třeba, a vlastně ten názor to dělat postupně, není špatný, začít něčím, co by mohlo být využitelný komerčně. To znamená, že by to využívali nejenom sportovci osecký, ale i jiní, kteří samozřejmě za úplatu by toho mohli využívat a ten zisk by potom mohl směřovat dalšímu využití té konstrukce, té sokolovny jako takový. A myslím si, že těch aktivit, které by se tam v tom prostoru dali dělat, a to nejenom sportovní, by mohlo být i víc. A... Děkuji. Ještě někdo něco, nebo už uzavřem diskuzi a budeme hlasovat o tom, bych řekl, navrženém usnesení. Mě tu paní magistry očkala. Přiznávám se k jeho autorství, snažil jsem se to naformulovat podle toho zadání. Dobrá, pokud není, tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Velký Osek dává příslib poskytnutí dotace spolku TJ Sokol Velký Osek z rozpočtu obce Velký Osek ve výši minimálně 1/3 z celkové výše spoluúčasti k případně získané dotace od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy na záměr rekonstrukce sálu, sokolovna a souvisejících prostor v budově číslo popisné 81, přičemž o podmínkách využití této dotace a o realizaci záměru musí dojít k dohodě mezi obcí a té je Sokol Velký Osek. Všem se rozumí tam. Ptám se, kdo je pro jeho přijetí. 1, 2. Proti. Držel se pan Kliment, takže usnesení nebylo přijato. Tak, jiný návrh usnesení nebyl. Logicky z toho vyplývá, že to je Sokol příslib nedostal. Já se domnívám, že je tady žádost toho Sokola, ale ten jsme nerozuměli. Chcete o ní hlasovat? O to nevím, ale domnívám se, že procesně Sokol poslal zastupitelstvu žádost, a my jsme o jeho žádosti nerozhodovali. Já jsem tady navrhovala nějakou variantu, která je odlišná od jejich žádosti. Ale my jsme se de facto jejich žádosti, tím změní jeho žádosti vlastně vůbec. Tak pak je to jednoduchá formulace. Zastupitelstvo obce schvaluje poskytnutí dotace 4 miliony na spoluúčast. Ale to, jako to by se mělo projednat, jako, jo. No to jsme tady se o tom pohybovali celou. My jsme se o tom bavili, ale nehlasovali jsme. Dobře. Tato žádost jsem dorazila a my musíme říct ano nebo ne. Dobře. Tak návrh druhého usnesení teda žádosti je, že zastupitelstvo obce Velký Osek schvaluje poskytnutí dotace ve výši 4 miliony na realizaci záměru rekonstrukce na sálu Sokolovny a souvisejících prostor v budově číslo popisné 81 v případně získané dotaci od Ministerstva školství, protože to s tím souvisí. A druhá ta část se týkala té projektové dokumentace, že zastupitelstvo obce schvaluje na poskytnutí dotace ve výši, a teď si myslím, 410 tisíc na úhradu nákladů souvisejících se zpracováním projektové dokumentace pro stavební povolení. Je to tak? Dobrá. Je takhle to usnesení srozumitelné? Tak. Ptám se, kdo je pro jeho přijetí. Proti. Zdržel se. Takže usnesení nebylo přijato, jeden se zdržel, 12 hlasů bylo proti. Dobrá, děkuju. A jdeme k bodu číslo 2, nebo k dalšímu bodu, omlouvám se 2. To je koupě pozemku fotbalového hřiště a pole od společnosti Velkoosecká sportovní AS, kde bylo zasláno upozornění na vyhlášené výběrové řízení, které vyhlásil konkurzní správce majetkové podstaty společnosti Velkoosecká sportovní, dle pokynu tedy většiny věřitelů. To výběrové řízení je pro veškerý majetek Velkoosecké sportovní, to znamená jeho součástí je fotbalové hřiště a pozemky pod kabinami a souvisejících stavebních parcel a i toho pole, které je u fotbalového hřiště.
to, co se podařilo v minulých letech, vždycky přesvědčit, že se to řešilo dvěma výběrovými řízeními, tak tady bohužel už to nebylo a nebylo ze strany obce vyslyšeno. Většina věřitelů se rozhodla, že to bude řešit jedním řízením, s tím, že nabídky se mají podat do 8. února. Je potřeba v případě účasti tam složit zálohu 600 tisíc, s tím, že nutností je nabídnout minimálně kupní cenu 6 040 tisíc. Mně z toho logicky vyplývá, že zastupitelstvo neschvaluje, nebo pokud by mělo nějakým způsobem se zapojit a účastnit se toho vyhlášeného výběrového řízení, že by tu účast nemělo schválit, protože reálná hodnota, když se bavíme, tak je řádově někde do 3 milionů korun, to je první věc. Druhá věc, prioritně obci šlo vždycky o fotbalové hřiště, nikoliv o to pole vedle. A třetí věc je, aspoň podle toho, co mi bylo řečeno konkurzním správcem, tak většina věřitelů předpokládá nabídku řádově kolem 8 milionů a možná i výš. Předpoklad. Tak, jak jsem nakoupil, tak prodávám. Tak. Návrh usnesení jsem si dovolil tady sepsat. Nicméně otvírám případnou diskuzi. Vlasto. Já bych asi za fotbalisty jako předseda Viktorky chtěl zastupitelstvu poděkovat za ty snahy, které tady byly v minulých měsících, v minulých letech. To znamená účastnit se tohohle z toho výběrového řízení, ať už to bylo dohromady nebo uděleně. Fotbalisti jako takový, si troufnu říct, v současné době jsou celou tohle situací už docela unavený a víceméně čekáme jenom na to, jak to celý dopadne. Jak to dopadne tak nebo tak, jsme připraveni s případným budoucím vlastníkem jednat o tom o té další naší činnosti na fotbalovém hřišti a konec konců nám asi nic jiného nezbývá. No a můžu deklarovat, že my jsme připraveni taky na to, uvidíme, jestli to opravdu nabíde někdo nový, nebo jestli je to jenom další z pokusů vybrat nového majitele. Tak, nějaký jiný příspěvek do diskuze? Pokud tomu tak není, tak návrh usnesení zastupitelstva obce Velký Osek neschvaluje účast obce Velký Osek ve vyhlášeném výběrovém řízení na prodej souboru věcí nemovitých dle přílohy tohoto usnesení. To je ta výzva k přihlášení. Se ptám, kdo je pro jeho přijetí. Proti. Zdržel se. Všemi 13 hlasy. Přijato. Děkuji. To je vše, přátelé. Děkuji vám za účast. Prosím. Různé jsme neschvalovali, žádný podvod. My máme ještě to. Prosím. Bylo tam různé, ale žádný podvod. Různé má vždycky podvody. Vždycky. Řádné zastupitelstvo, když to tak řeknu, je 23. února. Takže děkuju za účast a 23. února se budu těšit na viděnou.